Ahoj. Čau. Tady Tomáš. A Denisa. A dneska vás vítáme u hry s názvem... Santa's Rampage. A ještě tady ten název, ten studia. Whiskera Clean Up Detail. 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 OK, takže já mám tady jakože svoji koordinátorku Denny. A já jsem hlavní navigátor, takže... Jo, jinak tohle to není strašlivá hra, ale na tomhle kanále budeme hrát i ty brutální krvavý hry a tak dále, takže jdeme na to. Star Wars. A vždycky řečeno by tato hra měla být o tom, že Santa se zbláznil a zabil všechny svoje elfy. Je tam šílený masakr a máte takovýhle super dildo, vildo, koště, mopík. A musíte to vyčistit všechno na ten Sci-Ride. Age 21, name, hey, to jsem já, Occupation, Saint, Sanit, jsem prostě... Sanitární inženýr, prostě... s koštětem. Brief, bla. No prostě jdu to vyčistit. OK. Tak jdu na čistit. Fuj. Fuj, to je nechutný. Ono to dělá nějaký zvuky. Jo. Já neslyším už. Jak je to moc krvé. Počkej, jak se to... počkej. What? Já potřebuju nějaký to. Hej, já potřebuju... košťa. Jo. OK, takže... ježiš, ty ruce. Co je tohle? To je vy... to je, jo, já už to chápu, to je detekce krve. Můj pravý tlačítko něco a tady to je detekce, nevím, prázdního kečupu, tady toho hřtice a nevím čeho dál. Tak, jak se čistí ale s tím? Já potřebuji najít něco jako vodu, že? Asi jo. Počkej, tam bylo nějaké, to je úplně taková chobotnice. Já potřebuji najít, co je tady to, punch motik, please swipe your, čtěj, ty umíš líp. Swipe your card and pull the crank? To je tohle. Ježiš, fuj. Počkej, attention, do not put gun on. Nemám něco na to středen Q, activate. Cloth off. Jo, to je píchačka a houby, keep working. OK, já to tu musím vyčistit. Takže, tady vezmeme jednoho elfíka. Můžete si ho vzít domů, tady mu dáme ten. Hele, to je zrovna ta čepice. Já mu fakt nasadil čepici, ne. Takže, a z pravýho elfíka musíme hodit, co? Musíme ho upálit. Aby takhle schov. Super. Hej, já to našel, potom. Spalíme těla. Spalíme těla. Spalíme těla, aby... Tady ten pán už má jaksi po páteři. A můžu to takhle hodit? Jo, dobrý. Takže musíme po Santovi uklidit všechny důkazy. Nechápu, co to je tohleto. To je něco jako řetězy nebo elektrída, můžu to vzít. Tady vemu jenom torzo těla. A hop. Ježiš, on měl. Já potřebuji... Já potřebuji najít něco jako... Yeah. Počkej, pistol. OK, tak pistol už nefunguje. Co je tady to? Zavřeme. To uklidíme taky. Ale tady tam jedno tělo. Nikdo. Ale... Jak to... Oh. A já potřebuji... Prezent. Já chci prezent. Počkej, koukni se, co tady všechno je. TNTčko můžem dělat. Oh, fuj. Santa řádil. Tohoto nebohého elfa. Musíme pohřbít, jakož byl zabit 7 ranami božími. Hoř. Počkej, mě to napadlo. Dlouho nehořel. Hoř. Já chci zapalit. Kdo si dá pečenýho elfa? Já chci zapalit všechny osoby. Počkej, můžu tohle? Já si myslím... teď jsem se úplně malým lékem. Spiderman. Ale počkej, jdeme se kouknout. Tady jsou nějaký prezenty. Já jsem mu svůj mob. A tam mob nic nedělá. Mob dělá větší Sci-Ride než to. Dobře, tak. Jack Daniels. A tady vidíme krásný červená lucerna na záchodě. Vidíš? Asi obsazeno. Obsazeno. Santa se z toho nakonec po tento. Jinak grafika docela hezká, to je taková obyčejná hra. Ale... A co je tady to sakra? Počkej, já si musím dát ruku. What the fuck? Oh. Co v tom je? Kýble! Kýble! S vodou! Čerstvé vody! No, tak dělej, mopuj. Uklízej. Oh.
Na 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 bejvávalo, když jsem oh. Do, na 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 na. Čas na veselé všem dáno, na na na. Znáš nějaký koledy? No. Narodil se Kristus Pán, veselé. Ale ty to neuklíš. Ne, ne, to je debilní. Je to nějaký divný, počkej, to přece nebudeme všechno uklíš. Koukej se, co to tam je. Kde? No tam. Co si děláš srandu? Oh, ten zablížky. Já to chci. Santo, dej mi můj dárek. Který, oh. Ježiši. Co se stalo? Spadlo to. No to mám za to, co? Jo, to máš za to. Ty soby tady všichni mrtví úplně. Můžu to otevřít? Nemůžu. Počkej, já už vím, zkusíme pak odejít, já jenom vemu tadyhle toho, tady veme, jak se jmenoval ten nejznámější sob, Rudolf? Jo, Rudolf. Červeného, já si jdu ohrát Keatu. A úkolem této hry je nejspíše všechno zlikvidovat, vyčistit a pak si píchnout a jít domů. Myslím píchnout na píchačce, ne nějakou dávku. Takže spálíme jelení kopítko, nebo sobí kopítko, vemu tadyhle pár elfů, zkusíme je nahodit a zkusíme si píchnout, jestli můžeme už domů. Všechno smázne, všechny důkazy. Skloběžně hoří, můžete vyzkoušet, nebo radši ne. Že? Mhm. Je, spadla mi moc doma, zničil jsem symbol Vánoc. Počkej, dá se tu běhat? Ale ty dárky nehoří. Ne. Jak to tam chceš nacpat? Hoří všechno, v mém světě hoří všechno, nekaž mi moji iluzi. Všechno to spálím. Žádný Vánoce letos nebudou. Ne, zázračná bude pryč. Next please. Zkus to vylít, jako jestli to zmizí. No to takhle se uklízí, jo. Jo, takhle se uklízí. Omen. Nic nebude. Všechno to tam nacpu. Všechno to tam nacpu. A nic nebude, pojď sem. Jak všechny pozabíjel, to je ale úplně krutý. Chcípni. Tenhle ten velký dárek byl pro mě, ale... Co se tam? Ale už nebude. No tak! Když nepoužije síla, pomůže pravý mob. To mu tam nenastrkám. No nic. Počkej, zajímá, jestli tady bude nějaký spoiler na něco, víš co. Tam je zase, tam je zase červená ta... Ta. Fuj, to je nechutný. Ne, to je symbol Vánoc. To je nechutný. O, ono to všechno zmizlo. No, proto je to schořelo. Dělej. Hoš. To schoří. No. No, jistě. To schoří. Tak, Anni, ale co to je? What a load. Není to nějaký lisovač? Já už vím, co to je. Tam dáme ty elfíky. Já je radši upálil, ale. No. Toxický. Počkej, to mě zajímá. A už jsem zjistil, co mi na těchto hrách vždycky nervuje. Víš co? No. Toto tam zasunu. No. A? No? Jak to, že to nechce slisovat? This bit. Ale čapka. Už není. Nevím, upálím čapku, kašlu na to. Ale dárek zmizel. Já chci nějaký achievement. Tak všude ta krev, jo. No, to je jediná věc, co mi chybí k mému úspěchu. Abych byl úspěšným čistitelem vánoční pohody. Co krátko? Pink. Co to je? Svijácen. Wow. Ten hoří jak dobytek. No nic, takže... Toto jsou opravdu krásné Vánoce, ale dneska letos nedostanete nejspíš žádný. Žádné dárky. Prostě... No? Co nechápeš? Čemu je tam tato věc? Jaká tam ta za věc? Ten indikátor? Jako... Ne. Tak jaká? Ten koš, to nám jako jenom vyjede a to nacpeme a to jako nic neslisuje, nic nebo co, já nevím. Podle mě to si mám sebou odnést domů. Ale mě zmizela ta hlava v tom. Ty vole, teď jsem to úplně to. Ty jsi to zasek.
No ty jsi nešikovný. Já ty svůj kbyl kazat. Počkej, já ho protáhnu. Dá se tady. Mopem na něj. Mop na něj, ale já bych se rád skrčil, jestli to asi nejde. What the fuck, konzole. Jo, ono to jde hrát i to, jako v týmu, takže můžete být četa mladých junáckých elfů a můžete si všechno takhle uklidit jako Santobutu z Žírn. Oh, boží světlo! Počkej, jak to? To je dobrý. A tady ještě mrtvej, ale podle mě, když bych vzal všechny elfy... What? Proč svítí? Co to je? A to je dárek. Nebudou letos žádné dárky, už jsem to zakázal. Nebude nic. A myslím, že si budeme asi píchnout. Oh, počkej, what nehoří fuck? To? Aha, hořelo. Ne, ona se mi rozbila moje lucernička. Spálit. Už je k ničemu. Všechno spálit. A dárek taky bude spálený. A je něco za obrazama. Já chci na tu kadibutku, já se dostat na místo. Asi ne. Počkej, co je tady to? Nějaký auto asi. Nevím, kašlat. Počkej, tady to nejde sundat. Zahodíme čapku a jdeme si... Nevadí, jdeme si píchnout úspěšnou práci domů. Go in shame, finish the job. Aha, jak mám poznačit, že jsem to udělal dobře? A já vlastně ani nevím, co máme dělat. No uklidit to tu. Takže? A když dáme jenom start work, tak tam bude prostě všechno od začátku. To než bychom uklidili, to je na 4 hodiny, co jsem tak koukal. Vidíš, ale jak je to čistý všechno. Ej, 61, jsem nějaký dědek úplně. Je, milánkové, na tohle už já nemám kaďák. Tohle už prostě nejde. Za tohle, ale teď je to tu jiný. Jojí, moni, půjdi. Tohle. Nabodni ho. Nabodni ho? Nabodni ho. Já chci spát tady v kopejtku. Tak, hezký špinkej. Ty jsi zlomil, bla. Tak, a vypadá tu, je tady možná, tady to vypadá, že by jako by to šlo. Jack Daniels. Tam jde úplně někam. Tam něco ho. A já tam něco našel, ne, nenašel. Co si děláš? Uhoříme! A sem! Počkej! Počkej! Santo! Vypni se, se o to spálit. Za to, že letos nebudou Vánoce. To je molotov. Za to, že letos nebudou Vánoce. Já ti dám. Žádný Vánoce, žádný dar. A všechno to tu schoří. Já? Takže jsme si jenom přidělali práci? Nevím. Co to další molotovy? Aha, nebude nic. No nic, tak tady to byla taková jednoduchá krátká ukázka této vánoční hry. Co je tady to? Chuck? To je jako Jack Daniel, počkej, bude taky vrát. Pojď to tam, je to alkohol. No, oh, to bylo sladný. Já nesopěrom. No, tam chci vlézt do té pece. Tečkej, tak ještě poslední. Hele, víš, co mě napadlo? Ať sem. Co? Fast and wide. Jak poslušně. A hračku. To asi nejde. Ale dej, jsem to už vylel. Pojď sem. Jsem vzal, jsem chtěl vzal stromeček. Je to ptákovina, nehorázná ptákovina. Ale ne, je to strašidelný, je to jenom brý. Můžu skákat. To je sympatická hra na Vánoce. No nic, to bude pro dnešek všechno, my vám děkujeme za zkouknutí. Pokud máte nápady na nějaké brutální nebo hororové hry, pište do komentářů, to je pro dnešek vše. Ahoj. Čau. Já s ním vytřu podlahu. Chcípej. Chcípej, Frodo. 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 Já se z toho motá hlava už. Já chci dynamite. Dynamite. Zapal si ho, jenom se ho zapal a půjdeš s ním. Zkus s ním vysklít to okno, tamhle vzadu. Utíkej, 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 utíkej. Hoď ho!